hře Šťastných 10 a Nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 8. 22. 19. 48. 64. 5. 51, 46, 14, 1, 74, 53, 65, 47, 33, 16, 20, 38, 62 a číslo 45. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 7, 9, 6, 2 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci. A informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.